Nicméně, jdeme se podívat na tu hru, ok? Trader Live Simulator, uvidíme, jak dlouho nás to bude bavit. Ale někdo tam psal recenzi. Hraju hry už 40 let a tato hra mě velice baví. Takže, kdy jdeš do Friedlandu? Neznám ještě přesné datum, musím se domluvit s Barčou ještě. Settings, language. Arabsky to asi hrát nebudem. Ultra, full screen, V-Sync, screen scale, FOV, rain. A kde je jako audio? Kde je jako audio? Ok, new game. Není audio slider. V-Sync. What do you think? Ty vole, ten dupe. Takže, máme tady urin. Máme tady urin. Musíme se starat o chcaní, špinavost a hlad. To nemá moc nařáklej barák teda. Ten asi bydlí v Praze, to je jediný, co si mohl dovolit, no. Pěkný. Ty vole, je to house flipper, nebo je to... Jako máme si tady stavit barák, anebo... Supermarket. To je otázka. Kurva, mě to nějak nebezpečně fakt připomíná My Summer Car, tato hra. To se mi vůbec nelíbí. A tohle to má jako znamenat co? Take the car and go to your shop. Ok. Kde je můj car? Press M. Ok. To co je? Tak, co tady máme? Domov, můj obchod, furniture, jaber, restaurant, animal trader, no, u každého prostě musíme něco nakoupit a pak to dát, no, my tady budeme akorát přeprodávat, co nabíjíš, nikotinový sáček. Don't forget to check the car status by pressing E, jasně, musíme se starat i o auto. Jo, jasně, já nejsem idiot, já vím kde. Tak, jedem. Tak, počkat, mapa, kde jsem? Tady musím kliknout na done? Ježiš, to je nějaká totální shit hra. Best burger, gasolina. Počkej, kde říkali, že vidím, že se můžu pojat na status? Počkej, takže tady je... Gasolina, burger a já teď jdu na farmu, ale kde je můj obchod? Your shop? Jsem přejel. Co to kurva? Proč vypadá, že je připravený mi dát přes držku? On jenom... Takhle přesně vypadá cápek, který má pervitin withdrawals. Haló? Ty vole, já ho radši nechám. Nebo máš špatné zkušenosti s tím, že mu každý dává bankokot. To je ochrana proti bankokotu, tady tohleto. Ty vole, já si prostě za 350 si můžu koupit ovci, nějaký sheeples tady, nějaký ovčané. Takhle vypadá cápek, co nabíjá na Jirko se na benzínu, jo no. Počkat, takže my jsme momentálně tady, takže tady doleva za burgerem. Ty vole, mě ta hra nebude bavit. To je totální šitka. To může mít tolik hodnocení, ale možná, ok, nebudeme předbíhat, dobré. Tohle to vypadá na náš shopík, takže zaparkujeme ukázkově. Tak. Car parts, tady všichni jsou na, to každý posiluje? Proč v tomhleto městě každý vypadá jako rest? To se odehrává v Dubnici, ne normálně? Tohle je můj supermarket, to je on. Se odehrává v Dubnici. Place Furniture, dobře. To je můj zaměstnanec. Vypadá jak bubeník z kapely Rybičky 48. Si představ, že seš blondýna, co na... OK. The worker will handle the selling, já musím jenom sbírat peníze, dobře. Já jenom budu sbírat prachy, to mám rád. Kámo, ale ty tady nemáš ještě ani co prodávat. Use the laptop to save your progress. OK.
Takže jdeme tady, polička. Tak, jaký si uděláme, to je nějaká dlouhá polička, ne? Ano, tady si koupíme, protože je tak obrovský. Tak počkat, hned je tady přivítá polička, tak. Jak nemusí chodit moc daleko pro ten hajzl papér. Tady je musí hned přivítat, tak. Co tady ještě máme? Laptop. Laptop si dáme tady, pracovní, hezky. Ale ne čumět. My Summer Regal, tohle bude ještě těžké. Doorframe. To je Emagus. To je Emagus. Wall, to nepotřebuju. Door, to nepotřebuju. Toaleta, postel. To jsem asi měl dát, to jsem měl dát k sobě domů, asi ne? Tady máme skladiště, předpokládám. Tak nemáme tady nic. Tak, tady máme nějaký dobrůdky už. Visit Jabber Store to restock, OK. Nějaký omáčky. Nemůžete mít dvě věci v ruce? Tady neexistuje nic jako... Add to inventory můžete dát. Nebo co? Sell par... Kurva! A teď na čem to jako mám prodávat? Já teď nemám žádný regál, já nemám nic. Jak to dropnu z ruky? Blíny. Tak asi zatím budeme muset... budeme to prodávat na stole zatím. Tak. Tady dáme stůl. A tady si budou moci vybrat z pestré škály potravin. Takže. Můžete si koupit ketchup. Szechuan sos, takzvaný. A to ještě není všechno. Ještě tady máme... Kdybyste náhodou, kdyby to bylo na vás moc pálivé, tak si k tomu můžete koupit rovnou pleny. A to jde krásně k sobě. To jako musím po jednom? Prodej ten stůl? Nebudu prodávat stůl. Můžete si koupit klidně dvě omáčky. Ne, já si potřebuju, já musím do furniture shopu washing powder. Tak, můžete si tady koupit čistící prací prášek, předpokládám. Auto washing powder. Ano, prací prášek. Tak. Big business jsme rozjeli. Přiletěl jsem do USA. Hello USA. A otevírám tady můj velký business. Má večerka je oficiálně otevřena. Big business. Big business. Počkáme na prvního zákazníka. Chtěl by si být v druhé sérii Like House? Asi jo. Záleží, kolik by nabídli. To je Franklin. Franklin odešel. Nemáme wafle. Ale máme Szechuan sos. Máme Szechuan sos. Tady musíme dát. Hej, co to je? Oh, prodali jsme, dobře, to musíme naskladnit. Už rozjíždíme big business. Big business, musíme naskladnit. Je potom velká poptávka. To jsem nečekal. Nemáme softener. No, my tady nemáme nic pro, my tady nic soft nemáme, my tady máme pouze hard. Já, červená barva, pěkný. O, Szechuan sos si někdo koupil. Big business. Nechceš si dát ty boxy k tomu stolu? Ne, já potřebuju kardio. Tak. Nádhera. Potřebuju kardio. No dobře, vy chytráci. No dobře, vy zás musíte být nejchytřejší, že? Zase mi děláte ostudu, zase mi strapňujete před ostatníma. Tak. Další pleny. Necháme to tady. Za 10 dolarů ketchup. Americká cena. Se mi musíte strapňovat, že? Předevšema. Tak, ano,
Můžeme vzít ještě jeden, dáme ho tady. Tak. Ty vole, to je big business. To je fakt big business. Radši si uložíme tenhle ten progres. Shop upgrades, newspaper, můžeme prodávat buy coffee machine, buy espresso machine, co si můžeme koupit? Buy juice! Ano, dáme si tady juicer. Koupíme si juicer, uložíme to. Bude se to jmenovat Melíšková večerka. Melíšková kouzelná večerka. Tak. Shop rating 1%. Auto open shop at 7. Ano, automaticky otevřít v 7. Automaticky zaplatit elektřinu, ano. Druhý pokladní 2,5, farma 3,5, druhé patro 5 litrů. Auto close shop when out of stock. Ano. Tady si nemůžete ani stanovit ceny, no. Budeš pod pultem prodávat nějaký ten juice up. Ano, ano, train wreck si tady půjde no, pro juice up. Děkuji za skvělou zabavu těch 11 měsíců. Já taky, Emeriusy, díky za 11 měsíců, šéfe. Absolutní subscribující hrdina ten Emerius. Díky, šéfíku, strašně moc. Za jak dlouho krachne? Spíše, za jak dlouho se pochčiju, protože to tady taky hraje důležitou roli očividně. Dáme to trošku blíž k sobě. Rascal Junior, já nechápu, proč tady je podprsenka, ale na tom. Já moc tomu nerozumím, nemáme galon mléka. Pavle, to zbyl ty? Pavel si tady chtěl pro galon už. Sorry, Pavle. Galon fakt nemáme. Pavle, možná příště. Pavel chce dělat challenge po včerejšku asi. Sorry, Pavle. Tak. Lenky. Děláme tady ještě tak. Ještě jednu řadu plenek. Už by to chtělo popravdě, ale nějaký další věci, ale ty nakoupíme. Mě by to zajímalo, jak se to objednává. Jestli to někde. Jestli prostě půjdu do vedlejšího supermarketu a budu to prodávat levnějíc. A nebo nevím, jak to tady bude fungovat popravdě. To doplňování zboží. A musíme si to, nebojte se, uděláme si to hezčí. Zatím je to provizorní večerka. Ale pořád si mě plete s chlapem. Ty jsi chlap, ne? Tady chodí ženy. Dobrý. Napsal jsem ti na FB. Jestli mi napíše, že chce hrát Fall Guys. Když jsem říkal žádný Fall Guys do konce roku. OK. To by šlo. Jo, to by šlo. Adventury do konce roku taky ne? Přesně tak. Takže, cirkusáků. Tady jsou ty juice upy. Ono se to tváří jako juicy, ale tady chodí trainer, kdo to pravidelně. Co to? Nikdo nechce juice upy? Tak, měli bychom jít někam nakoupit. Oni psali, že musíme do Jaber Shopu. A my jsme momentálně tady. A Jaber Shop je tady, takže musíme. Jo, jak byla ta farma, tak tam rovně. Dobrý. Koupíme si snackies. You can buy smartphone from smartphone shop. It will help you manage your vehicles. OK. Mám inventář nebo něco? Dobré, už nemám hunger.
ale musím se někde umýt. To je pro mě? Kde je moje auto? Kde je moje auto? Jo, tady jsem ho zaparkoval, dobrý. Můj žlutý krasavec TDLC do hoba. Ano, Bekino. Ty jsi tak všímavá. Každopádně Vojta. Vojta mi psal chat. Melíšková kouzelna. No to se tam moc nevyšlo teda. Melíková kouzelna. To se tam toho moc nevyšlo teda. Melíková kouzelna. To je úplně debilní. Tam má být ještě napsáno večerka. Jak to pojmenujeme? Večerka taky nemůže být, tam to č nepůjde vidět. Něco, co nemá háčky, to bude se těžko vymýslet. Dej sushi shop, skvělý, skvělý. 24/7. A my nejsme 24/7. My otevíráme v 7. U Melíška, tam to še nejde vidět právě. 7-11. Počkat. Newspaper. Stand, ale já nebudu mít nic na koupení. No tomato paste. Počkat, já to rovnou vybalím. Já vymyslím nějaký název zatím. Tak. U Melichárka. Ani tam nebyl celý název. Měla být Melicharova kouzelná večerka. Už je to jenom Melicharová, tak tam nikdo nepůjde kvůli tomu. Tak, jak máme jet? Já nevím, tady se prodávají laptopy, smartfony. Nevím, na co to bude ve finále. No detergent. Elektronika, no jasně. Řezník, to taky pak vegetable. Nějaká zelenina by se mohla prodávat. Tak, jdeme koupit nějaký bedinky. Tady se to koupí. Čest, šéfe. Už tady máš počít. Takhle vypadal můj první počítač v roce 2002. Takže good price. Normal price je 35. Koupím jablka. Jsou jablka nebo hrušky? Proč to nemůžu dát do auta třeba? Nemůžu dát do auta. To jsou apples. Jabka, hrušky, že dodám. Polož a otevři auto. Ne, to rovnou nastoupíš. Tady nejde otevřít kufr? Jak to máme jako vzít? Ne, ale... Já musím jít takhle. No undo wheel? Co je undo wheel? Nechápu. Já to jako musím tahat po jednom? Ty vole, tady ta... Já musím jet po jedný berně. Čau šéfe, jak to, já musím do furniture shopu. My jsme fakt v Dubnicích, to je samej rest tady. Tak. Jablíčka. Ale jaká bude cena za jablíčka, to je otázka, my jsme to koupili za 35, že? Tak. Dneska chce být stejně každý vegan. Tak budu kupovat jenom ovoce. Já vám dám. Tak. Všichni v tomhletom městě budete žrát jenom jablka. No cleaning spray. Ale máš tady juice up.
No, musíme do furniture shopu, potřebujeme něco. Počkat. To jak se tady vzalo? Tady jablíčko. Co to kurník? Jak se to tady dostalo? Myslím, že jsem to vzal, že se to zaseklo o mou pneumatiku a jelo to se mnou, ty zbytky. Přikoupíš další regály, musím se podívat na cenu ve furniture shopu. Já si tady asi postavím rovnou toaletu. Škoda, že tady nemůžeme, to já musím domů. Doorframe, to nevím, na co mi bude. Toilet, bed, už nic nemám. Musím se podívat do furniture shopu, kolik co stojí. Ale co když koupím regál a nebudu mít pak na žrádlo? Já radši teď koupit žrádlo. Koupil bych teď radši žrádlo, až budeme mít více, ale můžeme si pojat furniture shop je kde furnitura je tady, my jsme tady, takže když pojedeme tady, tak stačí my jsme tady, no a když my jsme jeli ale kolem toho, takže my musíme jet zpátky. My musíme jet tady, protože tady byl electronics, tady byl vegetable, takže my musíme jít zpátky. Piva by to chtělo koupit, to koupíme tam v tom obchodě, ale mrkneme se do furnitury. Každopádně Vojta se mě ptal, jestli nezahrajeme Dead Island, takže dneska budeme dohrávat Dead Island dosti možná. Tak. Autosave děkuju. V Dumnicích prodávají Tesly. Tady někde by měl být furniture shop. Já jsem kolem něj už jel, ne? Tady bydlím. Tady někde by měl být furniture shop. Tady už bydlím, jo, před tou odbočkou. Takže tady napravo by to mělo být. Jo, to je kurva velký. To je kurva velký. Nemáte vchod? No cupcake. Nechutné, nechutné. Já tam nemůžu, jak se tam jde? Z čeho, kde máš krígl? To není pivo, takže to můžu. To není pivson, to je birel. Jak se tam jde ale? Absolutně nevím, jak se tam dostanu. Halo, jak se jde do furniture shopu? Furnitur! A jak se tam jede do fur... To musíte ze zadu? Co to je za nesmysl? To nemůžeme ze předu do furnitúru? Tak to je pěkný nesmysl. Jak se tam dostaneme? Mám jenom 240 dolarů, ale v bance mám ještě 100 doláčů. Musíme do banky. It's night, no customers will come now. Vidíte, nejsme 24/7, jak se to objíždí? A jak... Proč mi nejde dát mapa? Já se fakt na to vyseru. Si jdu vybrat peníze z banky. Transfer. From z kreditky do banky. Z banky. Z kreditky do banky? Jak chci z kreditky do peněženky? Ne, z banky do kreditky potřebuju. A z kreditky do... Ne. Dobrý. Nevím proč v ATM... Nebudem to řešit. Jablíčka! Oni fakt jdou se mnou normálně, co to do prdele? Ty jablíčka fakt jdou takhle za mnou, to je hezké, to je hezké. Ale... Všechny obchody jsou asi zavřený, že? Tak jedem domů. Aspoň si tam dáme tu postel, umyjeme se, vymočíme se. No, já jsem si taky říkal, že díky bohu, že tam není, nejsou poplatky. Jo, stejný problém má i Radovan v Praze, no. S bankomatem. Ty vole, všechno už tady zasíná. Tak, to je moje bydlo. Ta brzdová dráha v této hře, to je neuvěřitelné. To je můj domov? Nejdu, já si tady nechám otevřeno, asi bydlím v dobrém neighborhoodu. Tak, tady si položím jablíčka. Nemám tady něco na jídlo? Vypadá to, že ne. Tak, kde si dáme záchod? Nechápu tu nechápu, co má být tohleto, jako. Tady hrajeme Gladiatus, nebo co? Tak. Toilet.
Ne. Tak. Jurin máme 0 a Išky sme ale very, very dirty. Talk dirty to me. Tak, a kde se jako máme vykoupati? Co Išky máme? Išky máme bed. Si dáme třeba tady. Dáme si tady bed. Ale, kde se jako umyjí? Kde se zde umyjí? To je mi záhada. No tak se čurák, no. Tak měli škufli do nové. Je to manželská krásná ta postýlka. Marku, díky za rok mezi námi, díky šéfe, v labe jako Liboros. Já to pořád říkám, že bezdomovci mají ten nejkrásnější možný život. My se jim smějeme, haha, homeless, páchne. Ale to, že páchne, je jeho problém nebo váš problém? Jsem trošku vyšťavený. Beč? Chci se vyspat. Tak, zase jsem... A, prší! O, můžu se umýt. O. Pořád jsem dirty. Pořád jsem špinavej. Tak to nechápu, kde se umyju. Berem jablíčka do šopíku. No ale jdeme na pořádný nákup teď. Ale k čemu mi je pořádný nákup, když ten debžot nemůže dát nic do kufru? Já tomu nerozumím. Zkusíme takhle, jestli to půjde. Nice! Musí skopit vanu v obchodě. Blbost. Kde na to mám vzít? Takhle to budeme dávat. Na kapotu a půjde to. Apple, jablíčko se prodalo, jablíčko za 10. To na to moc nevydělám, ne? Když se to prodalo za 10. Ale ne, jo, vydělám, my jsme to koupili za 35, tady se absolutně nedá zatáčet. My jsme to koupili za 35 těch 10 kusů, takže to bude pořádný vejvar. Hodně velký vejvar. Nezapomeň na tu zemáky. Koupíme hlavně chlast. No, tady je velkosklad, vidíte? No tak to teda velkosklad moc není. Ta brzná dráha. Tak. Some products require to be inside a fridge. Aha. Tak ledničku teda fakt ještě nemám, šéfe. Freedom Burgers. Burger. Burger. Zmrdu si. Tady máme hezkého. Určitě vezmeme kolu. Good price. I like. Tak, I like. Organické. Co tady máme ještě? Ta, takový people blanket. Jaký people blanket tady? Nejšťastnější pes, kterého jsem kdy viděl. Není tu kreatin nějakej? Spaget! Victory noodles, ty vole, to jídlo jako dělaný pro Toma Lincolna, ale vysoká cena. Vezmeme spaget. Tak. Minus 50 výplata, já se poseru. Já tady prostě prodělávám potato chips. Potatoes! Vezmem si je, ale kam je dáme? Kam je dáme? Já už to nemám kam dávat, ty bedny teď. Proč to prostě... A my to můžeme dát do kufru, no výborně! No výborně, my to můžeme dát. Vysoká cena. Vezmeme kočičí jídlo ještě. To můžeme dát dozadu? Dozadu možná? Ne? Tak. Ještě něco se nám vleze někde. Asi pojedem už. Jedem. Ty vole, já nic neuvidím.
Počkaj, ještě v ruce můžeme mít, ještě v ruce. Ještě v ruce určitě. Rýže. Beru. Velmi dobrá cena. Nevleze se tady ještě něco? O, tady se ještě vleze. Tady se ještě vleze a ještě něco do ruky. Něco levného, ještě vezmem količky. Tak, dobrý. Tu už se nevleze? Ne? Ne? O! Wow, hustý! Ještě máme 89 dolarů, ještě něco můžeme vzít. Vezmeme... čistící prostředky za 50 dolarů. Tak, už nemám ani korunku. Už nemám ani korunku. Vezmu to v ruce a jedem. Aha. Já to nemůžu mít v ruce. Shop closed? No jasně, už nám všechno došlo, že? Už nám to došlo. Co kdybychom tady nechali ty jablka? Stejně se to tam nevleze. U mě sere. Tady to nepůjde? Ne. Ne. Tak to tady nechám, když tak. Ale já nevím pořád, jak se umít. Na zadní sedadlo, ne? To je trouba. To je fakt trouba. Dej to na střechu? Nejde. Nejde, jsem zkoušel. Hustý, to jde? Hustý, akorát musíte jumpnout. Dobrý, jede. Kurva. Já si musím za... jasně, dolů. Doleva. Doprava, doleva. Já na jablíčka serem teď, já nic nevidím. Kurv. Tady doleva, že? Já nic nevidím. Já fakt kurva nic nevidím. Tady doprava. Doleva a jo, už jsme ta... Kurv! Kde je můj shop? Já fakt nic nevidím. Kde je moje večerka? Tak. Dobrý. Dobrý. Hotovo. Zvládli jsme to. Otevíráme. Akorát to se nevleze všechno. To se nevleze všechno na ten jeden stůl. Šéfe, pojď mi pomoct s těma bednama. Pojď mi pomoct s těma bednama, prosím tě. Co stojí ta hra? Ne, kurva. Já vůbec ani nevím. Já jsem influencer, víte jak. Já nemám představu o tom, kolik stojí videohry. Tak, jak to všechno dáme na ten stůl? To mi hlava nebere. Kdybys neprodal regál. Kurva, ten regál byl důležitý. Počka, tady máme stoly ještě. Nejsou to naše stoly? Není to můj stůl? To asi není můj stůl. No nic. Teď zarobíme a koupíme si regál. Jo, z tohohle... A potřebuju si koupit sprchu, ale... Nemyslím si jako, že sprcha bude tak levná. Jak se tady myje? Poraďte mi. Nezmizelo ti pár krabic? Ne, myslím, že ne. Myslím, že to máme všechno. Myslím, že to krásně udrželo to auto. Takže... Co tady máme? Potatoes! Za chvilku můžeme otevírat. Říká, že tu není sklad nebo něco. To vypadá jak bulánci normálně, podívejte se na to. Za chvilku to normálně na vás vytáhne brokovnicu. Ty vole, já nemůžu mít jenom chipsy. Musím to udělat trošku různorodější. Tak, chipsy mají na výběr. Buď chipsy, anebo kočičí žrádlo. Já si myslím, že výživnější pro ně bude to kočičí žrádlo. Ale proti gustu, anebo si můžou vzít fizzy drink. Tak. Oni si to spletou. Ty chipsy s tím kočičím žrádlem pak budou velice nemile překvapení. Gogo Cola. Každý z nás je tak trošku gogo.
Tak. Nádhera. Ty se tady vleze. Už můžeš otevírat, šéfe. Dneska to tady půjde na dračku. To ti říkám já. No to nic. Otevíráme, šéfe. Doufám, že seš ready. Dej tam jar vedle toho. To by byla sranda, že, Bekino? To bych pofarmil nějaký čtvercový lulve chlapce a XDčka. Něco dej ven. Ale tam už mi to nepatří venku, ne? Ať si daj juice. Ať si radši daj juice up. Door wall. No. Máš jinýho zaměstnance? No jo, já jich zaměstnávám více. Pola se prodala za 7. To mi trhá koule. Myslíte si, že bych mohl něco dát i ven? Nechci. Zkusíme to. Však je to před shopem? Nevím, zkusím. Ty vole, fakt že jo? Ale co, když mi to někdo ukradne přes noc? To není žádná prdel. Mám to ukradou a co budete pak dělat? To není moc chytré. Nemáme hovězí vývar? Tam ti Američané si normálně kupujou už i hotovej hovězí vývar, jo? V konzervě. Získíme, no, schválně. Jestli se ale nepůjde... Nemáme... skořicové rolky. Oni si budou myslet, že to je zadarmo charita. Pokladně to nejde dát? Nevím, nějaký, něco. U pokladny jsou většinou kondomy, ty jsem ještě nenakoupil. Tak. Se prodala Coca-Cola 1, tak doplníme tady. Se vsadím, že s tím utečou. Ten zaměstnanec to má mít na starosti, si taky myslím. Nevím, proč tady všechno dělám já, když ho tolik platím. Prodalo se tady něco? Jo, jedna kola se prodala asi. Fakt, že jo? Co je vůbec tohle? Olej? Co to je? Aha, olej, jo, fakt, že jo. Tak. Doufám, že všichni potřebují olej. Tak. No potato. Já to nebudu všechno sám zvládat. Jak to chcete potom udělat? Jak chcete mít obrovský supermarket, jako tolik nákupů budu muset dělat. Proč to nejde objednat? Že vám to přijde. Vzal jsem rýži. Bude to tady jak za Komančů, žádnej toaleťák. Problems, always. Zdravíte, dobrý muži. Yes. Posílám oznámení, že Martin Vítek bydlí v popelnici. Martin Vítek, to je šulin. Proč tam bydlí v té popelnici? Proč si prostě nekoupí dům, já to nechápu. Proč je to takovej trouba, ten Marek Vítek? Teda Martin Vítek, díky Kubíčku za tu pajdu, to je ale vůl, neměl by se skamarádit s takovýma sockama. Děkuju, šéfe, děkuju. Tak počkej, ještě jeden olej máme tady. Prostě požádejte Vojtu o dům. Já nechápu, co je za problém. Doslova vydělává 13 mega ročně. Pokladně dej něco. A jo, tady jsou fakt, no. Bekino, neuvažovala si o této branži? Co by to myslí? Tak. Hned uvidíte nutriční hodnoty a pak si to radši nekoupíte. Tak. No softener, no. To z nějaký snowflake tady byl. Ano. Byla jsem stvořena pro kariéru v Tesku. Blbost, Bekino, takhle o sobě nemluv. Ty dokážeš ještě velké věci. Tejdous! Proč nikdo nechce moje Tejdous? Potatoes! Tak. Slyším šmejda, jo, ty vole zase řve u Fortniteu jak pavián. Ty vole, já se leknu. Ty vole, ze mě to teče dneska. I want problems, always! Johana Ozako, a proto rodina Vítková bydlí v městských kontejnerech? Unlucky, velice, velice unlucky, Kubíku. Ale jak říkám, prostě není nic jednoduššího, než si prostě koupit domov a nebýt bezdomovec.
děkuju šéfe za tu pajdu. Jak, proč mám minus 50 v bance? Já dlužím v bance? Já jsem si asi něco koupil na dluh. Tak, radši se uložíme. Shop rating. 3%. Kočičí jídlo, tak. Melicharová. To může být jenom dvě slova. Kupím už ten toaleťák, oni chtějí toaleťák všichni. Meli. Spížírná, tam jsou ty háčky právě, ten na nic. Melicharová samo obsluha. Tam nemůžeme mít háčky. Je v samoobsluze dvě O, jsou dvě O, v samoobsluha jsou dvě O, asi jo. Tady nejdou háčky, ty háčky tam nejdou vidět totiž. Te! Ach jo. To je, tak jak tam dají nějaký limit, ne? No, nádhera, konečně. Já si potřebuji půjčit prachy z banky asi. Go to the bank, take a loan. Já si jdu vzít půjčku. Ty. Ježišmarja. Ty vole, tak ten. Ten je nařáchlej. Ten se skočil, ten se vrátil z gulagu ve Warzone a šel rovnou tady makat do banky, ne? No, tak mám docela respekt, ale. Je ready mě sundat, oni mají všichni tady postoj. Všichni tady mají postoj. Já říkám, to jsou dupnice, tady všichni vypadají krest. Takže, z banky do peněženky, kolik si půjčíme? Take a loan, $1000. Beru si půjčku. A z peněženky musíme dát 50. Protože dlužíme $50. Tak dobrý, splatili jsme jeden dluh. Vzali jsme si půjčku, abychom splatili dluh. A pak si vezmeme další půjčku, abychom splatili předchozí půjčku a takhle to budeme dělat do konce života. A bude nám dobře. Tak. Tak, tak, tak. Ono by to chtělo hlavně koupit si lepší auto. Platíš dluh dluhem, tak se to má dělat. Takže, phone shop, ATM, trading company. Ty vole, my tady můžeme obchodovat s Bitcoinem. Je trading company, export company. Prosím o požehnání, že mám zapalit městské kontejneři, aby pan Vítek neměl domů v přejířský večer. Prosím o požehnání, že mohu zapálit městské kontejnery. Kubíku, to nemůžu udělat, to nemůžu už udělat. Díky za tu 50 korunu, ale tohle nemůžu udělat. Já mám nějaký morální zásady, bohužel. Tak počkat, můžeme si koupit nějaký zvířata na porážku potom a tady můžete podniknout ty stonks a tady je car shop. Ale my chceme prvně furniture, my chceme furnituru a jak se tam dostaneme? Musíme jet kolem burger shopu. Doleva, jako tam, jo. Jo, chápu, chápu. Já nevím, kde mám koupit toaleťák. Farmacie. Jdeme do furnitury. Jdeme do furnitury. Doprava. Doleva, vím. Tak, zatím máme pasivní příjem krásný. Máme docela hanga. A pořád nevím, jak se mám umýt, popravdě. Pořád absolutně nevím. OK, už nemáme hlad. Ty vole, tenhle ten management. V tom obchodě byl, ale furt si kolem něj chodil. To jsou malé věci, to necháme výhledově. Jsou na absolutně malé věci. Jdeme sem podívat do... Žádné kočičí žrádlo. Však jsem jel, ne? Kočičího žrádla dost. Ty vole, tady nejde kliknout na M, abyste dali pryč tu mapu skurvenou. Musíte kliknout na DAN. Kde jsem? Ano. Počkat. Mně nedošla jedna věc. My ty peníze automaticky nedostáváme. Já si musím pro ty prachy... Já si ty prachy musím vzít z kasy. Já jsem si nemusel ani brát půjčku, já mám v kase prachy. To vůbec nenap... Mě to nenap... Já jsem na to zapomněl.
Nemáme kokosové sušenky. Pán je zoufalý. Tak, furnitur. Teď budeš zadlužený. No, a teď jsem kurva zadlužený, ne asi. Díky asi z toho za dva měsíce krásné mezi námi. Díky šéfiku, díky. Lokos. Aha, tady si můžeme vzít, ano. Ty vole, 750. Lednička. Tak, kolik to stojí? To vypadá na hovno, tyhle ty regály jsou hezčí. 750! Co jiného umíš? Musíš koupit tu banu? No, jako už umírám docela. Zambaladine! Děkuju strašně moc za zbrusu nového saba, šéfe. Vítej tady mezi námi. Děkuju moc, děkuju moc. Děkuju, pane, děkuju. Tyhle ty regály vypadají lépe. 550. Já si vezmu tenhle za 750, tenhle ten je obrovský. Mám ho. Tenhle ten je krásně obrovský. A kde je ta sprcha, ale? Jako kde je ta sprcha? Jak se vykoupu? Já potřebuji nějaký tutoriál. Já potřebuji nějaký tutoriál, protože já absolutně nevím, jak se mám vykoupat. Vana tu je? Vana tam nebyla. A jo, fakt že je. 250. Mě nezbylo na vanu. Já musím okamžitě do té kasy a vrátit se. Musím se okamžitě vrátit. Tak, jdu pro výplatu. Refill, kolik to stojí? Já nemám ani 89, to je v pohodě. Půjč si vanu od krize Sudet. Od krize Sudet bych si půjčil leda tak jejich balans v kasínu. Já se zeptám, jestli mi nedají... Jestli by mi nedali... kontakt na to kasíno. A pojedeme gambastí. A nechte, jsem podpalil městské kontejneři celá třebíc vody a herdinu. Taky jsem smutný, co jsem způsobil, ale Martin Holy, o celé je to v kit. Nechápu absolutně nic, Kubíku, ale... Poslal si 2 kila, takže mi to vůbec nevadí. Vůbec mi to nesere, že ti nerozumím ani slovo. Díky za to 2 kilo, šéfe, ale nerozumím ani slovo. Mím je to, nechápu to stejně jako včerejší zprávy v jednu ránu od Czech Game Huntera, který už absolutně nedávali smysl. Tak, máme tady large shelf. A to bychom měli dát někam doprostřed. Někam doprostřed. To je oboustranné, že? Takže to dáme... Přemýšlím. To chce do prostředka. Zatím to dáme tady. Zatím to dáme tady. A... Tady už nikdo neprodává, nebo co? Je večer. $749, jdeme si rychle koupit vanu. Jdeme si ještě koupit vanu, doufám, že ještě není zavřeno. Už je 10. Už je 10, počkáte, já jedu blbě. Nebo nejedu? No, já už musím domů. No, ale já se probudím. Já doufám, že mají ještě otevříno. Já si myslím, že by měli mít otevříno ještě. A mají 24-7, to je dobře. To je dobře. Oj, to je dobře, že myslí na cápky, co si ve 2 ráno potřebují nutně koupit vanu. Oni jsou velmi hodní páni. Že na nás myslí. V té hře furt prší. Já jsem myslel, že tady furt prší, aby ses umyl, ale musí skoupit vanu. A možná... Hele, ten jeden regál nám vystačí na hodně dlouho, teď musíme udělat nějaký grandiózní nákup. Nebo se podíváme ještě po autu nové... Ne, já nemůžu myslet... Ne. Nemůžu myslet na auto nové, když mám obchod, který má jednu poličku. Koupíme vanu, hajzl máme. Díky. Proč to zezelenalo všechno najednou? Je tady nějaká... That requires a fridge. Tohle můžu koupit potom místo lednice. Za 750 je tady lednice. Fridge 2. Ty vole, to je obří lednička. Jsou tady jen tak dveře? Televizu. Lokos.
seru na to, jedem domů. Jak se jede domů? My jsme tady, vyjedeme, ujdeme na hlavní a doprava. Jedem, dělej. Jsi totálně špinavej. A zítra ráno jako první věc jedeme do velkoskladu. Musíme do velkoskladu. Uděláme obrovský nákup na naše nové poličky. Je to pain jako My Summer Car? Ne, v této hře se dokonce i bavíte. Ne jako v My Summer Car. Jak stihnu aspoň hodinu Dead Islandu? No, to záleží na našem společném kamarádovi Vojtíškovi, v kolik to zapne. Ale musíte být dneska na Vojtíška hodní. On je po druhé dávce očkování a je vyšťavený. Buďte rádi, že nešel do Badge, ale že místo toho zapne stream a dáme Dead Island. Takže buďte na Vojtíška dneska moc hodní. Tady si dáme vanu. Královská kúpel. Tady to je jako dělané pro královskou kúpel. Máme to dobrý. Ten se bude hodinu vykecávat, ne asi. Z jednominutového očkování udělá story time na hodinu, klasicky Vojta. Na to se všichni těšíme. Best burger. Tak. V pohodě. Všechny statistiky máme. Krásné, musíme do velkoskladu. A myslím, že už tam dokonce dojedu i po slepu. Zas tak velké městečko to není. Dry cat food. Tak. Tak můžeme udělat obrovitánský nákup, protože už víme, že to můžeme dát na střechu. Tak. Čet, hlavně neřešte očkování, ok? Je to každého věc. Neřešte to hlavně. Už vidím, jak se to rozjíždí v tom chatu, ať vás to ani nenapadne. Umlčím vás, než napíšete pich. Good coffee, máme kofefe. Bekina už tady chtěla rozjet hádku klasicky. Ať vás to ani nenapadne. Tak. I don't want peace. Dobré. I want problems, always. Toto druhé očkování je vás nezazračně. Pojďte po něm změnil jméno na Pavla Písara. Ne asi. Extra.cz zase napsali článek o Vojtěchovi. Dali ho do nadpisu. To je fascinující, že třeba jsme dali do nadpisu Tadyho, který byl první v tom článku. Oni tam dali prostě Vojtu. Protože ví, že Vojta to dokáže nejvíce pofarmit. A pojmenovali ho tam jako Pavel Fischer. Podle mě nemůžou být tak blbí. Podle mě to fakt udělali schválně, aby z toho byl mem. Já nevěřím, že to mohli udělat. Fritzovi. Fritzovi koláčky tady máme. Tak. Žádné kočičí žrádlo. Dokoupíme. Je to good price. Dole vpravo je toilet paper. Toilet paper? And toilet paper? To je jak v South Parku. Ty vole, nemůžeme tady mít jenom toaletní papír. Cápek u kasy si bude myslet, že jdeme s tím dělat nějaký blbosky. Vem tam pro jistotu žvíkačku. A ten pokladní. Toaletní papír. Další toaletní papír. Žvíkačka. Tak s nima buďte ale opatrní. Úplně lehko se to může někomu přilepit na botu. Jak s tím chtěli udělat TP někomu. Tak jsme to dělali my v mládí, když jsme si kupovali kondomy. Ty vole, dej tam radši ještě KitKatku k tomu, aby to nevypadalo podezřele.
a prodávač na nás, on to jela. To máte pro sebe, hoši, a my, jojo. Počkat, co je to, high price, to je velmi drahé. Olej, olej je dobrý. Tak. Proč se dlužím bance stovku? Může mi někdo vysvětlit, proč zase dlužím bance stovku? Mléčná čokoláda. Nechápu, proč zase dlužím bance. Fakt tomu nerozumím. Úroky. Výplaty. Ale však na výplatu mám prachy u sebe. Jo, on to vezme z banky asi, že? Takhle rovnou. OK. To je asi fakt výplata. Koupíme ještě jedné, to je drahé kočičí žrádlo. Kdeže byl ten toaletní papír? Je ten toaleťák? Toilet paper. Sorry, ale je vysoká cena. Je vysoká cena, to nemůžu koupit. Je vysoká cena, je high price. Sorry. Takže to by nešlo. Handwash, to je moc levné, koupím ještě... Já jsem to koupil v high price, já jsem idiot, to jsem radši mohl koupit ten toaletní papír. Tak, jedeme. Prostě nikdo nebude mít hajzl papír v tomhletom městě, no. Unlucky. Jak my jsme tady a my potřebujeme tam... Jo, jasně, já vím kam. Už driftuje. Saved. Vysoká cena. Takže. Ty vole, já potřebuju dalšího zaměstnance. Na vybalování, aby to tam dával. Není to vůbec prdel, tato hra. Není to ve slevě rovná se nekupovat? No samozřejmě. Proč bych to kupoval, když to není ve slevě doslova? To je přesně ten důvod, jestli takhle myslíte, proč ještě nejste milionáři ve svých 19 letech, stejně jako Adam Kajumi. No tuna. Tak. Ježíš, já vždycky kliknu blbě. Je to sem. Krásně zaparkováno. My budeme bohatí. Dívej se, co všechno jsem nakoupil. Jaký jsem šéf? Jaký? No jaký? Kazit tuhletu hru písničkama? V žádném případě. Enjoy the silence. Tak. A jdeme na to. Ach jo. Tohle bude bolestivá dlouhá cesta. Vy se ani nemusíte snažit, to můžete dát klidně na zem a jim je to jedno. Oni to stejně koupí. Ach jo. Ježiš, to je robota. Tak takové to je, skutečně pracovat. To je strašné. Dread Hunger bude. Můj příští týden dost pravděpodobně bude Dread Hunger zase s klukama. Je to dosti možné, co to je? Pay electricity bills, však já mám nastavený, ať se to platí automaticky, ne? Já nemám peníze na elektřinu, to je v prdeli. Ale však na co potřebuju? Já nepotřebuju elektřinu. Auto elektri... Check Visa card? Já mám... Co? Ach jo. Kofefe. Můžeme dát po dvou asi za sebou. Tak ušetříme nějaké místo. Tak, kofefe. Impreso. Máma vypla elektriku, no. To nevadí. To kdybychom měli lednici, tak to vadí, že? Ale teď to vůbec nevadí, bych řekl. Ale možná ty juicy nám nepotečou. Je to analog? Ten přístroj na juicy? Já to musím dát do kreditky? Já si musím nabít peníze. Podívám se. Pay $150. $150? Tolik? Kolik jsme zarobili? Dobrý, můžu zaplatit elektriku.
Hotovo. Já to musím dát na kartu, aha.